Ty máme ještě... Já vám pak ukážu něco ještě dalšího, ale to už není gravitaci. Tak kdyby tam byla zima, nebo něco, V tom je zima prostě. Trošku. Zima. jako zima. Je to kov. My jsme ještě neměli žádné pokusy ohledně tepla. Když to nám k těm pilinkám vidíme, že železo přitahuje, tak se přitáhne. A všimáte si, že se přitahuje k těm pólům, tak jak jsme si to ukazovali na těch sponkách. K pólům ano, ale vlastně mezi tou prostředka jsou takové čáry, vidíte to? Tak, když tam dám jenom ten pól, tak se přitáhne krásně, všechno jde k tomu pólu, vidíte to? Když dám druhý, všechno jde k tomu pólu, vidíte to? Tak, když použiju kruhový magnet, děkuju. Tak, použiju kruhový magnet. Tak to udělá skoro to samé, jenom je to větší, vidíte to? Trvat, než ji nastavím, jo? Protože to není úplně tak jednoduché. Co to? Jo, a máte tušku, která... Já Co to je? Tak, super, ne? No tak dej, ale bacha, aby to nespadlo, jo? Dej si opatrně pozor. Tam jsou magnetky, ty 4 jsou otočené jedním směrem. A ty 2 nahoře jsou otočené opačným směrem a musíte mít správnou vzdálenost. Jak to je rozhodí končíme? Tak, dobrý, super. Image. Jo, když to máte blíž, víc to funguje a má to větší sílu. Kluci, říkám, když to máte blíž, tak to víc funguje. Když to dáte moc blízko, tak oni se spojí ty magnetky, jo? Ale když to dáte blíž, tak to víc funguje a víc lítá. Ten háček je... Vidíš to? Ten háček je buhnutý. Jak do konku. Všimněte si, že to dělá ty obloučky, jo? Všimněte si, že to má tady ty obloučky. A to je právě to, že ať už máte magnet, tak to udělá skoro to samé, jenom je to větší, vidíte to? Tak, použiju tady ten obdélníčkový magnet. Přidávám to obdélníček, vidíte? Tak, použiju podkovu. A udělávám to podkovu, tady nahoře mám, vidíte? Tak, všichni se minule začínali tady, jo. Takže začínáme s touhle stranou, jo. Protřeb to, Judy. Jo, přes 2 už to nejde, možná přes prsty. Přes prsty. Jo, přes 2 prsty. Tak, prosím vás, jsou to jenom železné pilinky, jenom železo. Tak jak víte, když se prostě dělá něco se dřevem, tak jsou dřevěné pilinky. Tu sílu magnetu kolem toho, vidíte ji na očích? Ne, nevidíte. No, ale my, když si pomůžeme, tak my to vidět budeme, vidíte. Když to dám k těm pilinkám, my víme, že železo přitahuje, tak se přitáhne. A všimáte si, že se přitahuje k těm pólům, takže jsme si to ukazovali na těch sponkách. K pólům ano, ale vlastně mezi tou prostředka jsou takové čáry, vidíte to? Tak, když tam dám jenom